Já se vám předem chci omluvit za to, že nenatáčím, že jsem tam, kde jsem skončil, protože já jsem už prostě točil chvíli a najednou mi toho bylo error. A napsal mi to, že teda neodpovídal, takže jsem prostě, mě jako by to video nějak nezaznamenalo. A nevím, co s tím bylo prostě, ale to je jedno, že další na to určitě chci. Bude jeden na určitě místo. Jinak chci určitě poděkovat mě Farmuškovi, asi je to Farmušené, který mi řekl, co znamená ty dvě kouzla, to je F3 a F4, ty pěstí, jakoby. Takže červená je vlastně na útok, abyste měli větší, a ta modrá je, abyste jí vždycky drželi, takže moc vám děkuji, to mi to tam napsal. Určitě mě to hodně pomohlo. No a teď už jsem tam chci konečně dohromady. Takže skončili jsme, tady prostě ne, tady ještě ne. Já vám jenom řeknu. Skončili jsme tady v tom zákrutu, ale tam na pojedem rovnou se. Našel hlavní nějakou. Prostě z ničeho nic, tak jsem napáčil, tak jsem to teda sypla a nešlo to prostě nic udělat, takže jsem musel dát zrovna extra ability, práce bylo, tady jsem to zapil, tak prostě to video nebylo jakoby natočený, nebo nebylo protočený a nešlo to třeba tam, co se mi dalo bylo pejno. Musím začít to protočat. Tady u té dvou vlastně tady jsme skončili, tam v tom. A tady jsem tak neudělal, tady u té dvou týdů jsem si dělal takové ruko. Zabít tady ty rozdíky hodů. Tady do sleze. Vidíme si, až věřil, aby jsme nic vytočili. Takže máme splněný dva úkoly. A je. Tady tohle je opravdu nudný, ale ještě se tady začneme chodit na ty úkoly, kde prostě, kde chodíte prostě v klubě a je tam pět lidí a healer a tank a učišní a no, to prostě je to větší sranda s těmi lidmi. Takhle prostě je to fakt ponížené. V začátku vás to bude asi nebude, ale takže když budete hrát třeba v týden v kuse, v kolegě uděláte rychle levely a pak už vás ta hra úplně pohltí a můžete to hrát. You need my help? You need something from me? Of all the creatures in our forest, the unicorn Saravi was the purest. Then the bad ones came. With their magic, their sinister power, they turned Saravi against us. If you can save Saravi, we can purify our forest. If you can't, then none of us will ever be safe. Looking for me? Like
Greetings, soldier. Co bych to dělal? Co bych to dělal?
Ale já myslím, že dělá hodně to, co mě dělá asi tady nějaký díky. Ale to bych pokal. Yeah!
teda nejlepší si být ten můj dítí pán, který jsme vyhrál. Victory for Valkyon! A money power! Jestli ano, a bude se mě Atrida a Paula Driklitz. A prostě jestli bude internet, takže všechno se uvidí. Takže ještě napište do komentářů, jestli chcete, abych livestreamoval nebo ne. Já vám říkám, že určitě napíšete, že jo. To je taková dobrá otázka. Co bych livestreamoval? Asi Louko, zatím tady livestreamoval, možná někdy. Když by tam bylo co livestreamovat, ale většinou spíš a welcome sight. Tady jsem měl vlastně svůj úplně první lespej z tedy, který by se chtěl tak tady počkat. No,
precisa fechar. Thank you.
Good day, citizen. Nic, tak já to tady končím, mluvím se vašeho let's play, kdyby se vám zvědí, já jsem hodně partner, který like, určitě nějaký tak komentář, a vidím se vaše videa, já se s vámi trochu neučím, ale ten barec.